Takže zdař lidi, já vás zdravím u mého dalšího videa ze hry Shakes and Fidget a dneska si ukážeme private server. Český, anglický, nevím, asi je to anglický, evropský, nevím, netuším. Ale pozor lidi, funkční, to znamená, že se na něj v pohodě přihlásíte, v pohodě najedete na tu stránku a můžete pařit se mnou. Tak, a já vám v tomto díle ukážu, jaký má ten server výhody a nevýhody. Má to spoustu výhod určitě. To je jedno, jdeme na to. Já vám teda ukážu, na tadytom serveru se dá splachovat, dá se tady dělat určitě podzemka, máte tady epiky samý. Ukážu vám moje postavy, podzemka si uděláme, arena, jasně. Tak a ještě nějaký holatiny, nevím. Teď jdem do arény, zkusíme tady. Ale pozor, tady ten server je plný lidí. Hodně lidí prostě tady na to server hraje. Takže se občas lagne, takže musíte downloadovat stránku a to se mi fakt jako nelíbí. Takže to už jdeme vyhledat, hned už mám epic, no nepotřebuji. Máte tady úplně jako v normálním SF gameu, můžete tady si elíky nazbírat. Elík na okřídlený elixír na životy, na výdržný, co to je teďko, myslím, že životy. Máte jenom za 5 houbiček, jenomže já mám tady houbiček dost, dostáváte tady každý den plus 1000 houbiček, takže to je první výhoda. Ano. Další epic. Takže 5 houbiček za oxídlený elixír, takže to je fajné. Jo. Určitě se divíte, proč na sobě nemám zbraň, no nemám na sobě zbraň, protože jsem si resetoval podzemko a chci vám ukázat, jak se to tady prostě mele, jak se to tu seká. Já jsem vám tady nechal 10 z 10, tady elementa. Je to strašná švanda, ale jestli byste chtěli nemít epiky a mít na sobě normální věci, třeba se sílou nebo tak. Já jsem to sice dělal, ale má to strašný mínus. Vy sice máte dobrý poškození, ale za to máte strašně málo života. Takže já jsem byl ve full epiku, pak jsem tady rozsekal všechny podzemka, měl jsem tam věž, to si pak taky řekneme na dalším účtě. A šel jsem do podzemka jenom tady se základníma věcma, síla, jasně, zbraň taky se sílou. A vůbec jsem to nedával, takže je lepší, když máte prostě na sobě epiky, tak to všechno melete prostě. Děláte z toho kašu. Českou kašu. Tak. Ale moc epiku to koukám nedostáváte. Peněz dostáváte zatím málo. A. Ale 400, tak to nepotřebuju. Takže si už nasadíme. Nasadíme si normální zbraň z výdrží 900. A máme 10 milionů, takže to je fajný. 9 mega, 220, 1. Tak a máme 10 mega. Hodíme si něco do záchoda. Další výhoda u tohohle serveru. Na auře v záchodě dostáváte plus 150, nevím, jak se tomu říká, aury, nevím. Ta úroveň naplnění, jak vidíte tady, 150 z 500. Mám 150 z 500, hodím tam epic a mám 300 z 500. A můžete hodit do záchoda dvakrát, 2 věci za jeden den. Takže já jsem tam už jednou hodil, teď jsem tam hodil znova. A teď, když tam hodím tohleto, tak už... A tady to máte napsané. Pouze 2 oběť za den. Je to možné. Ano, bohužel je to možný. Takže jdeme si udělat trošku hardcore úroveň. Takže tady... No, takže vidíte, jak se to tady seká. 322. 8 milionů zkušeností. A já potřebuji 112 milionů, abych měl další level. Když si založíte účet a budete ho mít od level jedničky, tak si level 200, 300 si naděláte za jeden, prostě celý den. Protože máte 160 tady toho, já nevím, jak se to jmenuje, 160 tady toho zeleného prostě. No, 160 zkušeností, ale já vám to můžu ukázat a pak si ten účet asi smažu. Já vám to jdu ukázat. Vytvořte si postavu, tady si dám třeba mága, nějakýho hnipa.
Tady toho uložit. Jméno si dám třeba. E-mail si dám nějaký neznámý třeba. Kasek. Heslo. Ne, tak to ne. Jež přisazena k jinému účtu, tak dáme třeba Lukasek 6. To určitě taky nikdo má. Toto jméno není k dispozici. Tak, jsem zaregistrovaný, nový účet, já si ho jinak smažu, já jsem si ho založil teď jenom, abych vám to ukázal. Takže se podívejte. Další úroveň, 105 zkušeností, jak můžete vidět. Takže hospoda toho fakt moc nabízí, takže zkušenost 253, jo. Takže si to normálně přeskočíte, už máte level 3. Protože další úroveň je 116 zkušeností, jo. A vidíte, tady už máte 1053 zkušeností. Tak, že jsem to přijmul a máte už úroveň 10, takže další úroveň je 163. Jo, takže já vám ukážu, jak si můžete rychle nadělat stovkový level pro 12 000 zkušeností. Takže si to přijmem. 42. Šála, hned epic prostě. To je bomba na tady tom serveru. V hospodě dost, tak nic no, takže. Si dáme tu hovadinu. Tak jsem, hele klíč. Tak jsem ztratil epickou šálu. Je mi to líto. Tak. Podzemka se sekaj. Nelez to. Tak. Tak to jsem vám to ukázal, no. Takže jdeme na to. Ale teď nevím, jaká to byla. Asi 3 to byla. Nevadí, ukážu vám lučišníka, moji postavu. 11 855 houbiček, je to fajný. 360. Ale já jsem si tady zase resetoval podzemko. 510, hele. Tak si to hned nasadíme. Strašidlo. Sadíme si luk. To je jedno. Zkusíme splachovat, tak dneska bychom měli splachovat. Tak, je to pěkný. Měl jsem 300, mám 400 hned, protože to dává 150 ten epic. Jestli to spláchneme. 352, tak to mě asi vyhodí. Aspoň ještě jednou, ale to už nejde. Ne? Ale zkusit to můžem. Ale pochybuju. Silně pochybuju, že to tam... nejde to. No, nevadí. Takže vám budu ukázat můj první účet na Titan serveru, je to normálně Accessor. Mám tady 3 účty. Do třetice všeho dobrého, lučišníka, mága a vára, pardon, omlouvám se. Tak. Stáj jsem si teda chtěl dát. Na tajtom účtě elíky nemám, takže si jdeme pro elíky. A za chvíli vám ukážu podzemí. Tady a věž. Vám ukážu koláček. Okřídlený. Tady. Okřídlený 5 houbiček, takže si ho beru, je to fajný. 3 miliony 4. Tak. Ale proč na sobě nemám kytárku? Takže teď vám ukážu věž. Na Titan serveru pomocníci nefungujou, takže to je... já nemám koláčka. To je velký mínus tady toho serveru, že prostě tady nejdou pomocníci. Ale myslím, že to nejde na hodně serverech, myslím, že. Ale když jste ve full epiku a velký level, tak si vystačíte i s tím prostě. Takže to asi nedám. Ale můžeme to zkoušet.
takový kousek. No, lag. Tak laglo. To jsem nechtěl. Chtěl jsem to stopnout. Jsem tady lidi, omlouvám se, laglo se to, takže jsem musel reloadovat stánku. Takže jdeme sundat neužitečná užitková zvířata. O, zase taky kousek. Tady bychom mohli taky splachovat. Ne, nemohli. No nevadí, jdeme si najít nějaký epiky, hodíme to do záchoda. Tady jeden. Málo zlaťáků. Epiky v hospodě se vám už moc neukazují. Čím větší level, tím máte méně šanci, že se vám ukazují ty epiky, že vám padají. No, nevadí. Epiky zase v hospodě, teda v hospodě. V obchodě stojí málo zlaťáků, takže v hospodě si toho vyděláte docela dost. V podzemku už pak taky. Když už máte ty větší úrovně. 300. Tak v příštím díle bychom mohli splachovat aspoň. Tady. Pan Honzík. Toho nedávám vůbec, takže v žádném případě na něj nemám. Ale štěstí si upgradeovat nebudu, protože to je zbytečný. 386, já se kouknu do síně. 500, největší je tady 500. Dartmoor, ten má kritik 42. A půl. Pozice 1, tak ty jsi dobrý, kámo. Prostě tady v podzemku nemám šanci. Jméno toho serveru vám dám do popisku videa, ale ne, že se zhrozíte, protože když nejedete když kliknete na ten odkaz v tom popisku, tak vám to najde na tady tu stránku. Není to nic jiného, co si myslíte, je to ten server, ale kliknete na tohleto první. Pak si tady dáte servers a tady si dáte, na jakém serveru byste chtěli hrát. Takže třeba já mám tu síru, takže tady dáte login, pak se vám ukáže tohleto. Když nejste zaregistrován, tak vás to hodí do tohoto, když si uděláte vytvořit postavu, no to znáte už, ne? Tak. Tak co bych vám mohl ještě ukázat? Ano, arénu můžete tady bojovat normálně. Sice česká úroveň, to je o tebe. No. Album myslím, že tady není. Tak teď koukám. Nenápadná kniha. Takže to nefunguje. Sice nenápadná kniha tady je, ta baba tady je taky, jak tak kouká na mě, jako kdyby měla hlad. Jako kdybych se jí líbil. No, babička, ti nedám. Nefungujou prostě, no, ty světky nefungují, to je škoda. Ale pro mě není to zase tak velká škoda, já to nepotřebuju. Zkusíme ještě ty zvířata. Oho. No, tak nic. Tí kousíčky, to fakt miluju tohleto. UPS. Lak. Nenávidím lagy. Wow. Tak to se teď laguje až moc. No nevadí, já končím s dnešním videem, pardon, omlouvám se. Já končím s dnešním videem, doufám, že se vám video líbilo. Že jsem vás provedl tím serverem tak dobře, že vás to přiláká.
hrát na tady tom serveru. A uvidíme se v příštím díle, takže čus čus.